Ja som bola sama na jedno malé dieťa. Ja ale viem, že na jedno, ale ne na dvojčata. Špinu doma nemala. Ale tebe třeba naučili uklízet, ale nenaučili tě teda vařit. Ty za celý těch 6 dní nebo 7 dní a teďka už jsem hodně vytočený, co říkáš, protože jsem se tě každý den jsem se tě zeptal. A ty si uvařila jednu polivku. A halušky. Ale já nemusím, že žena prostě ráno vstane, ale právě má prostě svůj, mě to je jedno, já když jdu do práce, tak se nejímáš večer. Ale nechodíš do práce? Chodím. Veď mi bylo povedané, že si mě zaměstnáš 4 roky, či koľko? Chodím do Briga, na Briga. 4 roky? Hej. Mne bolo povedané, že je nezamestnaný 2 týždne.